Jsem zase já a tady je se mnou Kateřina Topková. Tak jdeme natáčet čipkovací challenge. Takže já jsem dala už otázky a Kačka na ně musí odpovídat a musí jít po šipkách. A jsou tam třeba, a když odpoví ano, tak musí jít po ano. A když ne, tak po ne. Tak jo. Počkej, tady je. Ne, tady. Tam. Jo. Tak to drž. Nebo já to budu držet. No. Tak jo. První šipka. Já jdem domů. Ne, já ne. Ty chceš jít domů? Za mamkou? Ne. Počka, dej mi to přečti, jo. Dáš klukovi pusu? Na prvním rande jako. Nevím. Ne. Asi jo? Dobre. Tak ano. Jo, to, ne nebo jo? Ano. A tak jdi tudy. Ach jo. A pak tam tudy? Ne, tady jenom. Jdi tam. A koukni se, musíš hledat šipky. A tam budeš někde Tady? No. A tady je obrázek, takový mini. On tam moc není vidět. No jakej? Takovej, jo. Hele, tak chceš ještě to zkusit jednou? No tak já řeknu radši ne, jo. Tak pojď, po ne. Ne. Tak jdi. Tady, jo. Jo, po šipťáš. Tady to. Tak mi to přeskýš. Už máš, kuka. Nevím. Ano nebo ne? Ano? Tak jdi po ano. Je nějaký zase obrázek, jo? Ne. Hele, tady má být čipka. A tady je. Hele, tady. Už si dala klukové pusu? Ježiši, ano. Jo? Ne, žádnýmu. Jo, tak jdi po ne. Tak jdi po ne. Jdi po ne. Takže kde ne? Ne, jdi tam. Tady, takhle. Tady. Tady je další šipka. A tady je? Konečný! Co to je? Smilík. Smilík, takže. Jo, takže teď ty. Ahoj, tak a teď natočí. Teď udělá ona, ale musíš to tam napsat, jo? Tak jo, čau.